nádherná baba děcka, moderatorka, zpěvačka, herečka Sabina Laurinová! Dobrý večer. No, takže Sabinko, já se nemůžu nezeptat, co ty a láska, věříš? V lásku na celý život. Na lásku se nevěří, láska se žije. Láska se žije a právě. Tady Vašek to může potvrdit, vy takovej držák. No ano, my to prostě no. S Sabinou můžeme potvrdit. My to můžeme potvrdit. S těma koněma, jo? Nebo... No se nesměj, žiješ to lásku na celý. Určitě, já si myslím, že láska je... Teď tady budu tak jako romanticky vysílat. Je první máj. Je první máj, ne, tak to můžu trochu, ale tak každý mi potvrdí, že láska je takový motor, asi taková energie, která nás drží v životě. Když má člověk lásku, tak ho to motivuje, má větší radost ze života, všechno ho nějak víc baví, více směje, nenadává tolik. Takže to je fajn, když člověk má někoho nebo lidi kolem sebe, který má rád. A mě teda provázela láska od malička, můžu říct, že jo, že se mi neztratila nikdy jakoby úplně z dohledu. A na tu první lásku, teda myslíš jako klukovskou, nemyslím od rodičů teda, co pamatuju si samozřejmě rodičovskou lásku, ale na tu první lásku asi nelze zapomenout a to byl Honzíček. To byl Honzíček, byl... Vlastně, co to říkám, to nebyl... Už se mi to nějak plete. To byl... Nebyl druhý. To byl František. A byl to František, chodil, já vám to pak vysvětlím, byl to František, chodila jsem s ním do školky a strašně fajn. Dokonce jsme spolu byli na školce v přírodě, nebudete taky, tomu věřit. Ze školky, tak to ano, ale my jsme dokonce spali spolu na stejném pokoji a dokonce na manželský posteli, tehdy jako ještě k ničemu nemohlo dojít, no, takže to takhle bylo. A je pravda, že teda František mě trošku rozčílil, protože si házel s mojí opičkou. Já jsem měla takovou krásnou opici, aby se mi nestejskalo sebou. A tak dlouho si házel, až jí utrh hlavu. A je pravda, že tam teda... Romantik. Tam ty city trošku ochably, ale potom jsme spolu přešli dokonce do první třídy, do první a druhé třídy a pamatuju si, že vlastně celý i ty dva roky jakoby za mnou tak pořád stál a tak jako na mě koukal a zpívali jsme spolu a hráli jsme si. Ale proč říkám toho Honzíčka? Protože Honzíček, já jsem si vždycky přála už od dětství, že až jednou budu velká, tak budu mít Honzíčka jako syna. Že ano. To bude Honzíček. A je pravda, že teda toho Honzíčka pojmenovávala jsem medvídky, anduláky, prostě všichni v mém životě byli Honzíčkové, takový ty jako ten vřelý cit a vztah k něčemu mužskému. Mělo jméno Honza. Byl Honza prostě. A nakonec teda mám dvě dcery. Takže Janu a žádné nemám Janičky, ale proto mě tam naskočil ten Honzík. Tak třeba se ještě povede Honzík nějaký. Na Honzíka teprve čekám. Jo. No a tak to byla láska. A třeba máš ráda vtipy? Ježíš, já mám strašně ráda vtipy. Nejhorší na tom je, že já moc vtipy neumím vyprávět. Takže jste mě pozvali úplně přesně to nevadí, do tohohle to pořadu. Nevadí. A já vtipy hrozně ráda poslouchám. Krásně si je v sobě užiju, zažiju, ale okamžitě je zapomínám. A musím říct, že teďka přebírám různé vtipy z takového toho věku 10-11 let z 5. třídy základní školy. Dokonce i nějaké vtípky ze školky, kam chodí moje druhá dcera. A schválně takový jeden vtip rovnou, teda takový trošku drsnej. Musím svoj, třeba ho pochopit. 5. třída, to bych mohl ještě. Víte, kolik se vejde myší do podprsenky? To neznám. No asi hodně, když se tam vejdou dvě kozy, ne? A ten je ze školky? Ten je právě od jednoho 11letého chlapečka, jo? Tak jenom abyste věděli, že jsem to nevymyslela já. Nebo mám další vtip, tedy. Přijde chlapeček k domu a říká, maminko, maminko, kup mi velblouda. A maminka říká, prosím tě, Pepíčku, velbloud, to je tak velký zvíře, to by byl určitě drahej. A ani nevíme, co jí. Ne, to nevadí, maminko, já bych chtěl takovýho toho velblouda ze zoo, víš, jak je před ním ta tabulka nekrmit. No, nebo ještě teda, abych se teď nevystřílela na začátku.
Já to totiž rychle řeknu a pak už budu mít klid. Já si ještě na to vzpomenem. Pak mi dcera Valentýnka přinesla takový vtip a říká, maminko, víš proč gentlemani chodí do letadla v teplákový soupravě? Protože když vejdeš do letadla, tak je tam cedulka no smoking. Jo. Muž a žena spolu byli už 20 let a vždycky, když měli sex, muž navrhoval, aby zhasli světlo. Po 20 letech se to už ženě zdálo hloupé, tak vymyslela, že tento zvyk překazí. Přichystala si lampu a jednou v noci, když už byly uprostřed akce, rozsvítila. Podívala se a viděla, že manžel drží v ruce vibrátor. Křičí na něho, ty impotentní parchante, jak jsi mě mohl celé roky takhle klamat? Doufám, že mi to vysvětlíš. Muž se jí podívá do očí a říká, dobře, já vysvětlím vibrátor a ty vysvětlíš děti. Ministr vnitra je na večeři, když dojde na placení, přijde k němu majitel podniku, pozdraví a povídá, to je na náš účet, jsem bývalý policista, dík vám a vám podobným jsem skončil, musím tedy poděkovat, já vám, mám se ní opravdu o moc lépe. Ministr se podiví, nasedne do taxíku a jede domů. Když dojde na placení, povídá taxikář, to nechte, já jsem bývalý policista, dík vám a vám podobným jsem skončil, musím tedy poděkovat, já vám, mám se nyní mnohem lépe. Ministr se podíví ještě víc a poté vyrazí k domovním dveřím. Uvidí muže, který se hrabe v kontejneru a povídá mu, no ještě i vy mi snad řeknete, že jste bývalý policista, ne? Co vás nemá, odpoví muž, já ještě sloužím. Podomní prodejce supervysavače se vnutí do pěkné novostavby rodinného domku a i přes protesty paní domácí vysype doprostřed pokoje na koberec koňské lejno. Mladá paní na něj zhrozeně kouká a začne rozčileně protestovat. Prodejce nasadí svůj nejkrásnější úsměv a říká, mladá paní, já vám slibuji, že to, co tento fantastický vysavač nevysaje, to já sám sním. Žena vstane z křesla a cestou do kuchyně mu říká, tak vám na to přinesu nějaký dressing, protože nám ještě nezapojili elektřinu. Saminko, ty jsi na nějaký čas obsadila na plátnech kyny televizí role zlých princeze, nebo aspoň Zdeněk troška tě, že do toho obsadil. Uvědomuješ si, že lidi si občas totožňují ty herce s těma postavama, co hrajou. Jak na to vůbec přišel? Takovouhle... Ale to je blbost. No, já tu mám kolegu. Ano, čekám. Jak se ti hráli zlí princezny? Vašku, jaká jsem byla nadřízená. Byla skvělá. To nebyla zlá princezna. A neurazila tě to třeba, že... No tak to je jasný, že když člověk Sabinku zná, že ví, že to není zlá princezna, ale... Tak na tuhletu já vzpomínám třeba ráda a protože byla temperamentní, byla trošku jiná než princezny, které jsem si třeba zahrála ještě v roli konzervatoristky, ještě někdy kolem 16. narozenin a tak dále. Takže to člověk na to vzpomíná určitě rád, ale je pravda, že a to mě samozřejmě potvrdíte, že většinou, když jsou role trošku temperamentnější, dynamičtější, řeší nějaký problém, tak jsou pro herce určitě zajímavější, než hrát vyloženě jenom kladáky. Ale ty se taky vlastně jako hrajou dost těžko, kladáci, že jo? Na těch záporných postavách vlastně si člověk může užít to, co by si normálně doma třeba nemohl dovolit. Že jo? Takže my vlastně chodíme do divadel se odreagovávat a je to taková terapie, že si tam člověk může pořádně zařvat nebo se rozčílit nebo být i někomu nevěrný na chvíli, že jo? No, jasně. Jo. Na ty 2 hodinky a pak zase no. Se vrátit domů a máš to povolený vlastně. No, děkuju. Můžeme žít spoustu Můžeme žít spoustu životu a je to zajímavé. Já třeba nemůžu říct, že já jsem si třeba prince nezahrál. Jednou jsem hrál prince a byl takovej dementní. Já vůbec jsem hrál hodně dementních princí. Já jsem si myslel, že v podstatě mi to zůstane. Okamžitě mi nejste, to je z boty.
tatínek vám vyhlásí válku. Já jsem fakt skutečně, jednou jsem hrál prince a byl to takový pošuk. Často jsem hrál takový pomalejší. Tak na pohádky člověk rád vzpomíná, protože pohádky jsou nesmrtelné a vlastně je to tak jako fajn, že se pak stávají právě filmem pro pamětníky a vnučky budou říkat, ale tohle byla ještě naše babička, když byla naživu. A jak člověk zestárne, tak se rád na ty pohádky taky podívá. Kovboj chytil zlatou rybku a ta mu povídá, že mu splní tři přání. Kovboj tedy říká, první přání je, hele, že když přijdu do baru, chci vymlátit všechny chlapy. Pak říká druhý přání, když se podívám na nějakou babu, tak ať jde se mnou do postele. No a poslední přání, chci ho mít tak velkýho, jako ho má můj kůň. Pak přijde kovboj do prvního baru, vymlátí všechny chlapy, mrkne na babu, jdou spolu nahoru, on se vysvleče a ona začne strašně ječet. Chlap se podívá mezi nohy a s údivem povídá, už 15 let jezdím na svým koni, až teď jsem zjistil, že je to kobyla. Stará paní má hodně malý důchod. Dozví se, že má vládní delegace jet na Pražský hrad. Sedne si do trávy a čeká. První auto zastaví, vystoupí Karel Schwarzenberg a ptá se, babičko, co tu děláte? No, milý pane, mám hlad, tak se pasu. Kníže vytáhne 100 korun, dá babičce, ať si koupí něco k jídlu. Za chvíli přijíždí pan Kalousek. Zastaví a ptá se, babičko, co to tu vyvádíte? No, co by, panáčku, pasu se, dali jste mi malý důchod a mám hlad, dodá babička. Pan Kalousek vyndá z peněženky 500 a říká, něco si kupte a nedělejte tady ostudu. Do třetice přijíždí pan Nečas a také on se babičky ptá, tam mu odpoví stejně, mám hlad, pasu se. Na to se pan Nečas pokřižuje a říká, milá babičko, já vám nedám žádný peníze, ale dám vám jednu radu. A ta je za všechny prachy. Skočte si do železářství, kupte si srp a nasušte si trávu i na zimu, bude hůř. Deblecha kámě. A říká si, že tu jámu přeskočí. Ta nepřeskočila. Přijde kámě blecha blecha a říká, když tu jámu nepřeskočila blecha, tak já blecha blecha ji přeskočím. A nepřeskočila. Přijde tam blecha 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 a říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha blecha, tak já blecha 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 ji přeskočím. A nepřeskočila. Přijde tam žába a říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, blecha, blecha. Tak já žába to přeskočím. No a nepřeskočila. Přijde tam žába, žába. A říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, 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 ani žába, tak já žába, žába ji přeskočím. No a nepřeskočila. Přijde tam žába, žába, žába a říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, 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 ani žába, ani žába, žába, tak já žába, žába, žába to přeskočím. A nepřeskočila. Přijde tam jelen a říká, když to nepřeskočila blecha, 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 ani blecha, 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 ani žába, ani žába, žába, ani žába, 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 tak já jelen to přeskočím. A nepřeskočila. Přijde tam jelen, jelen a říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, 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 ani žába, ani žába, žába, ani žába, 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 ani jelen. Tak já jelen, jelen to přeskočím. Nepřeskočil. Přijde tam jelen, jelen, jelen. A říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, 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 ani žába, ani žába, žába, ani žába, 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 ani jelen, jelen, tak já jelen, jelen, jelen to přeskočím. A nepřeskočil. Přijde tam tygr a říká, když to nepřeskočila blecha, ani blecha, blecha, ani blecha, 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 ani žába, ani žába, žába, ani žába, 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 ani jelen, ani jelen, jelen, ani jelen, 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 tak já, tygr, nebudu takovej d***a, radši to obejdu. Michal Novotný! Lidský výkon. Od jednoho pisatele jsme dostali příběh, pravděpodobně ze života, abych si ho dovolil přečíst. Minulou noc šla naše čtyřčlenná babská parta do nočního klubu, kde byl pánský striptýz. Jedna holka se chtěla vytáhnout před ostatními a vytáhla 200 korun, když k ním přitančil jeden ze striptérů,
olízla bankovku a přilepila mu ji na pravou půlku zadku. Další ji chtěla přebít a tak vytáhla z peněženky 500 korun, kývla na tanečníka a přilepila mu ji na levou půlku. To už třetí vytahovala tisícovku a jak urvaná ze řetězu, kývala na tanečníka taky. Ten se přibližoval velice vlnivými pohyby a už jsem se bála, kam mu ji přilepí. Naštěstí se tanečník v poslední chvíli otočil a tak přistála tisícovka opět na jeho pěkném pozadí. Celkem jsem si odechla, ale jen do chvíle, když jsem si všimla, že tančí směrem ke mně a čeká, že ho taky odměním. Teď si na řadě ty a zakroutí zadkem přímo přede mnou. Bylo mi hrozně, veškerá pozornost baru směřovala na mě a všichni čekali, jakou bankovku vytáhnu a jestli přetrumfnu kamarádky. Tanečníků v zadek s bankovkami se mi vlnil před očima a já v kabelce šmátrala po peněžence. Co mám dělat? Najednou se ve mně probudila pravá žena. Vytáhla jsem svoji bankovní kartu, protáhla jsem ji mezi jeho půlkami jako v bankomatu, vzala si těch 17 stovek, otočila se a v klidu odešla. Manžel přijde pozdě večer domů a přistihne manželku s nejlepším kamarádem Frantou v posteli. Začne Frantu škrtit. Manželka se zamkne v koupelně. Manžel přestane kamaráda náhle škrtit, sedne si vedle něj a řekne: podívej, Franto, jsi můj nejlepší kamarád. Přece se nepomlátíme kvůli ženský, která zanáší jako slepice. Já vystřelím dvakrát z plynový pistole. Oba padneme na zem a budeme dělat mrtví. No a nad kterým z nás dvou bude moje manželka nejvíc naříkat, tak ten si ji nechá. Manžel vystřelí dvakrát z pistole, oba padnou na zem a dělají mrtví. Manželka vyběhne z koupelny, podívá se na manžela, pak na Frantu, vidí, že jsou oba mrtví, jde ke skříni, zabouchá na ní a řekne: ven, co můžeš vylíst, ty volové, jsou oba mrtví. Samiko, samozřejmě se tě musím ještě zeptat na dabing, protože ty jsi skvělá daberka, velice známá daberka, jedna z nejlepších našich, dokonce si máš nebo jsi byla nominovaná dvakrát? Dvakrát jsem byla nominovaná. Vždycky mě to vzala starší herečka, zkušenější, no jo, ale zaslouženě. Co tě na dabingu nejvíc baví? Na dabingu? No, na dabingu mě baví ta legrace v tom studiu. Nikdo tě tam vlastně nevidí, že jo? Nemusíš se tam malovat, oblíkat, můžeš přijít v noční košili. Ne, teď vážně, tak mě baví to, že vlastně člověk si zahraje třeba role, ke kterým se normálně nedostane. Jsem nedávno hrál žirafu, no. No vidíš, ano, já třeba lišku taky, no. To je fajn. Zvířátka, ty jsou vděčný, to musím. A pak je taky fajn, že občas člověk nalídne do kuchyně svým zahraničním kolegyním a občas taky zapomene dabovat, protože se tak nechám uníst tím dějem, co se odehrává na plátni, že zapomenu mluvit a potom se ozve, tak dabujeme nebo ne? Já ano, promiňte, já jsem jenom byla zvědavá, jak to dopadne. Takže jenom je trošku líto, že dneska už na dabing není tolik času, že jak se říká, čas jsou peníze a bohužel v tomhletom je to trochu na škodu, nebo ve všech žánrech. Za chvíli nebude čas na nic. Nebude čas na nic a to mě mrzí, protože dřív se dabovalo tak, že se opravdu sešla skupina těch lidí, která byla v tom filmu, to vám to nemusím vyprávět, která v tom filmu hrála, ale dneska, když přijdete do dabinku, tak přijdete na takzvané vytáčky a vaše role se vytočí. To znamená, že v tom studiu sedíte sám, nemáte partnera, takže si odpovídáte sám a jenom hovoříte s nějakým anglickým originálem. Tak to je takové smutnější. Máš jako, když se potkají ty dvě klíšťata, jedno říká, jak se máš. Jsem říkal, ale ani mi nemluv, od rána už mě dvakrát vytočili. Na druhou stranu zase se člověk na tu práci může trošku víc soustředit, protože já si pamatuju, že když mi bylo asi 18 nebo 17, tak to bylo 18, to bylo krátce po revoluci a to se ještě točil, vlastně celý ten film se natočil za den a byli jsme všichni v tom studiu a já si pamatuju, že tehdy jsme točili v České televizi nějaký horor a já jsem tam hrála dceru v rodině. A celý den pan režisér Hruška mi říkal: Sabino, ten hlas trošku vejš, mluv trošičku, ještě ono jí asi 12, tak jako mluv takhle tím hlasem. Tak jsem celý den takhle mluvila a se mnou tam bylo asi 6 chlapů, kolegů. No a teď už jsme jako kolem té 4. odpoledne, už jsme byli všichni unaveni a už se končilo.
A najednou přiběhne asistentka a říká, pane režisére, my jsme ještě zapomněli na jednu postavu, ale my tady žádnou ženskou nemáme, já jsem nikoho neobjednala. A on říká, a tak mi ji ukažte. A teďka na tom plátně přijela prostě takováhle černoška. Takhle mluvila. A pan režisér říká, ježiš, to je blbý, není někdo na chodbě, kdo by jí mohl namluvit? Ona tam dá takový monolog, no něco jako ten tvůj vtip. A pan režisér říká, no tak víš co, Sábo, zkus to ty. A já za ten den celý den takhle mluvím. A říkám, ježiš, já tu černošku vůbec nemůžu namluvit. On říká, zkus to. A ta černoška měla takovejhle monolog, seděla v tom autě a teď začala něco mluvit. A byla strašně, se u toho jako svíjela, byla hrozně sexy. A pan režisér říká, tak Sábo, zkus to, šup, poseď si hlasníš a jeď. A já jsem pořád mluvila, čau, a zítra mě zavolej. Stop, málo sexy. Říká, ježiši, sexy. A teď už jsem viděla, jak ty pánové, ty kolegové, jako se postupně začínají probouzet, jak slyšejí o sexu. A začali se takhle na mě koukat, jak si s tím poradím. A jak když mě někdo řekne, buď sexy, no tak to je konec. Prostě okamžitě stup a člověk se takhle zavře a už není schopný ničeho. No a tak znova, takže zase jsme jeli a já, čau, zítra mě zavolej, stop, málo sexy, ještě víc do hlasu. A mučil mě tam asi 6krát, jsem ten monolog udělala a pak už jsem se jednou tak nakrkla, že jsem si v duchu řekla, tak a teď to bude tak sexy, že uvidíš, všichni uvidíte, praskne studio. A teď jsem se rozjela a na závěr bylo maňána španělský, jenomže já v tu dobu jsem vlastně tomu moc nerozuměla, co to ta maňána je a věděla jsem, že to musím říct strašně sexy a teď jsem mluvila, čau, zítra mě zavolej, tak se měj dobře, mňau. A pan režisér řekl, stop, sexy to bylo, ale tam není mňau, ale maňána a to je španělsky zítra znova. Bavil se dva chlapy v hospodě a ten druhý říká tomu prvnímu, no, tyjo, já když se opiju, tak se vůbec ničeho nebojím, ne? No a ten mu říká, tyjo, počkej, jako ani svý vlastní manželky, se tak zamyslí a říká, no ale zase tak opilej jsem ještě nikdy v životě nebyl. Paní profesorka se ptá děti ve škole, jestli znají lesní zvíře. Kdo jehož názvu, když přidají D, tak dostanou lidskou část těla. A přihlásí se Honzík, říká Láň a paní profesorka, výborně, když přidáme D, máme dlaň. A Pepíček zašeptá, já jsem si myslel, že to kuna nebude. Policajt je za dveřmi a klepe na dveře a říká, kdo je? Já. V natáčení Babovřesek víte, že se nesmělo vůbec kouřit a pokud někdo chtěl, tak mohl jenom trošku. Sandra Pobodová je hostem dnešního vtipu za stovku. Tak co s tebou tady? Těšila se sem? Trošku jsem byla nervózní, protože já jsem ten typ člověka, já miluju fóry, ale udržím fór zhruba tak 2 minuty. To tady říká každý. Za 2 minuty, ale opravdu, za 2 minuty mi ho můžeš vyprávět znova a já se ti znova vděčně zasměju, já jsem na tohleto výborná. Ale vždycky přemýšlím, jak je to možný, protože při naší profesi se člověk neustále učí texty a udržíš, 100% si vzpomeneš i věc, kterou si třeba 5 let už nehrál. No, počkej, Vašek není úplně zapravdě. Dobře, otočím se na druhou stranu. Že si určitě vybavíš kousky věcí, které třeba několik let si nehrál. A určitě. Jak je možný, že pak prostě slyšíš fór a vypustíš ho během 5 minut? To si jako vždycky říkám, že zřejmě na ty fóry používáš nějaký jiný mozkový centrum, víš, než to, kde se učíš texty, jako. Oni jdou do operační paměti, no, jenom tak, jako víš. Tak já jako... jsem úplně vyřešená, že jo, já tam mám akorát šňůrku, co drží uši, tak. My jsme si mysleli, že to je drátek. Drátek, ne? Bouřce měla problém. No právě. Uhodí blesk a rozumíš. A rozsvítí se ti uši. Oči, to se říká, jak poznáš, jak rozsvítíš blondýně oči. No, že jí posvítíš baterkou do ucha. Hele, Sandro, o tobě se říká, že jsi taková divoká, nespoutaná, jsi skoro nerežírovatelná, je to pravda? Je fakt, že když jsem naskočila do jednoho nekonečného seriálu, který už teda skončil, ku podivu, nekonečný tak seriál, si pamatuju, že při hned první den, při prvním obraze, já jsem tam teda vlítla, že, teď jsem začala tvořit, ale no, vzalo se teda stop,
A takhle ten jeden kameraman, který jsem viděla poprvé, se zvedl a říkal, prosím vás, nezlobte se, tak já si půjdu domů. A ty všichni čuměli, co říká, to nejsem schopný pochytat. Prostě ona tam vlítla najednou taková žíznivá čára, tak já takhle dělal kamerou, to jsem vůbec nestíhal prostě. A Vláďa Drha, režisér, mi říká, kočko, jsi výborná, ale uber, protože jinak nám praskne čočka v kameře, musí to. Takže mě to, já jsem ten typ, že někdo to má přirozeně, vleze před kameru a má jemný filmový herectví. Já ne, já jsem přesně to hovado, který se to celý ty leta musí učit, protože já jsem velká exprese, že já jsem zvyklá z divadla. No a teď mi nedochází, že na kameře víš, že tak, počkej, a že musím no, malý, no. To je ale věc kameramana, on tě musí vzít do širšího obrázku. No ne, no pozor. Aby se nevypadla. To zase pak se vypadne z dekorace, ale víš. Popak nejsou ty vidět ty ostatní lidi, co hrajou okolo mě, že jo, protože já mávám, těmto vadí ku podivu, tak no. Tak ustupujou. Takže a teď to samozřejmě to nesourodí, protože já hraju jak od Goldonyho, že a najednou vedle mě jsou takový pěkný civilní, jako takový herecký, takový civilní hraní, že jo. A teď já vedle toho vypadám jak pěst na oko. Tak se jako někdy se tak jako musíš hrát s náma. No. No. Že jo? No. Tak teď jsem, dneska jsem tady, dobře, to tak je ten, že já mám podobnou zkušenost. Vidíš to? Už ti tleskaj. Nejste báječní. Hele, já tu samou zkušenost, co ty, já jsem na první natáčení v životě, co jsem kde stál před kamerou, jel někam do Vesce, tady u Lysí nad Labem, skanzen, a s Viktorem Polesným nějaký pohádkový seriál, a teď jsem, vnočka to byla asi, ve 2 hodiny v noci jsem tam měl přepadnout nějakou dívku. Říkal, tak, ty jsi to naskoušel, natočili jsme to. Říkal, tak, ty jsi přijel z divadla, viď? Říkal, no. Říkal, děláš to výborně, ale teď ještě jednou to samý, ale 1000krát míň. To je přesně ono. A nejhezčí, jak vždycky režiséři začínají větou, je to bezvadný, je to bylo to moc pěkný, povedlo se ti to, asi jedeme to ještě jednou, jo? No. Z čehož víte, že kecá samozřejmě, že to bylo strašný, jo? Ale nechce se tě snaží jako vyčerpat, no, no, aby to ano, aby, a přesně. Hele, pojedeme to 60krát a ona, až pojedeme po 61. ona bude velmi civilní, to bude nádherný. Pak tam ještě při natáčení okudem, jestli vás to zajímá, je taková zajímavá složka, to se jmenuje skript. A to je pán nebo paní, která si zapisuje do bločku, která si zapisuje, když se jedou ty obrazy víckrát, tak abyste ty věci dělali stejně. To znamená, že se řeknou 2 věty, pak se člověk napije, vezme si papírek, něco si zapíše, odloží to a ten skript to hlídá, jakou rukou to vzal, jestli to položil dobře, kam tohleto, kolik upil. A my, když jsme točili tu kriminálku, tak tam byla paní Čajová, což je Čajda je strašně známá skriptka. A ten režisér říkal, bylo to dobrý, ale pozor, jde k vám Čajda. A ty pojď sem. Kam vzal ten blok? No, tady, a kde byl? No, tady. Vidíš, jak seš blbej, tušku, kde jsi měl tušku? Tady. A kde je teď? No tady. Tak jo, tak ještě jednou kvůli panu Novotnýmu. Všechno. Ano. Prosím vás, to je opravdu nepříjemná profese, většinou to teda proto dělají ženy, samozřejmě. Já jsem žádného chlapa, fakt, který já neznám chlapa, který dělá skry. To dělají jenom ženy. To dělají opravdu jenom ženy. Protože vy jste takový pečlivý. Ty jsi nějaký čas pobývala v USA? Ty jsi tam měla na zkušenou? Já jsem tady už tak řádila, že jsem si říkala... Že ti to bylo malý. No, říkala jsem si, buď budu muset na rok někam odjet, nebo umřu. A říkala jsem si, a já jsem v pubertě procestovala stopem celou Evropu a říkám, nemůžu odjet někam do Anglie nebo to by bylo málo, mě když se tam nebude líbit, já jsem stopem schopná se během jednoho dne vrátit zpátky. Tak jsem si říkala, musím za oceán. A protože jsem nechtěla jít ilegálně, vybrala jsem si teda Ameriku a nechtěla jsem jít ilegálně, říkám, dobrý, jak si zařídím prostě tohle a jela jsem já, která opravdu nemám děti, nemám k tím extra vztah, tak jsem si zařídila, že budu oper, starat se v rodině v New Yorku o 3 kluky, 9, 11 a 13 let. Přátelé, já jsem se musela na rok proměnit v takovou Gertrudu. Ty se do dneška klepou, ty kluci, ne? To ti říkám. Jsem zničila celý život. A jo, ale pravda je, že jediný, kdo z toho měl radost, byla ta matka, protože já jsem odjížděla po roce a ona říkala, to je fantastický, jak jsou ty kluci vycepovaný, to je nádherný. A říkám, ale já tě jenom upozorňuji, že pokud si doma nevyvěsíš moji velkou fotku, tak už za 2 hodiny se vrátí do původního stavu, kde byli ještě před rokem, jo? Dva 20letý kamarádi se baví. Ty, včera jsem se strapnil před mámou. Jak to? Ona je taková fajn. No to jo. Já sotva jsem došel domů, tak mi řekla, že mám uvařit těstoviny, rozumíš? Tak jsem našel špagety, že je dám vařit. No. Teďka já pořád nevidím problém. No. Šel jsem se projít na Facebook, vrátil jsem se do kuchyně po půl hoďce a pořád byly tvrdý. No to je divný.
Tak čekám dál, že jo? 40 minut, nic. 50 minut, nic. Hodina, nic. Tak hlídám dál, no po dvou hodinách přišla matka a řekla, že vařím špejle. Wow. Ježíš, ale pojď, a víš, co mě to teď připomnělo? To se povedlo mýmu tátovi. No. Můj táta je veliký expert, jo. A máma mu takhle jednou řekla, Ryšo, uvař brambory, protože něco dělá na mě a říká, Ryšo, uvař brambory. Za 10 minut přijde do kuchyně, ta už úplně černá, že čmout tohleto, teď kouká do toho kastrolu, ten propálený, tam takový 4 seškvařený chudáci. A říká, Richarde, prosím, můžeme se říct, kam se vypařila ta voda. Jaká voda? Žije s ním 42 let. Statečná žena. Prvního dne stvořil Bůh psa. Druhého dne stvořil Bůh člověka, aby psu sloužil. Třetího dne stvořil Bůh ostatní zvířata, aby mohla sloužit psu za potravu. Čtvrtého dne Bůh stvořil dřinu, aby člověk mohl pracovat pro dobro svého psa. Pátého dne stvořil Bůh tenisák, aby ho páníček musel házet a pes mohl aportovat. Šestého dne Bůh stvořil veterinární vědu, aby udržovala psa zdravého a jeho pána na mizině. Sedmého dne chtěl Bůh odpočívat, ale musel jít se psem. Kráčí paní okolo pískoviště, kde si hraje chlapeček s traktorem a brouká si tlatkolku, tlatkolku, jeď. Paní to nedá, zastaví se a povídá chlapci, takový velký chlapeček a ještě neumí říkat, měl by se stydět. Chlapeček jenom procedí skrz zuby. Starej se o sebe, ty krávo, stará se vraštila. A ty tlak tolku jeď. Přijde zebra do stáje a říká, co vy tady kravičky děláte? Dáváme mléko. Tak jde dál, uvidí koně a říká, co ty koníčku tady děláš? Sundej si to pyžamo a uvidíš. Ty jsi chvilku dělala pekařku, nebo můžeš mi nějak vysvětlit? Ano, prosím tě, když jsem se právě vrátila z té Ameriky, tak víš, jak je to v naší branži? Jana Šulcová říkala krásnou, ta to zhodnotila jednou větou, herečka, když si zlomí nohu, tak všichni mají pocit, že jí má zlomenou 3 roky, jo? To prostě, nebo že těhotná, tak je těhotná 5 let, ty neobsazujou prostě. Furt, jako, hele, obsadíme tu leta, je těhotná. Ty už máte 4 lety dítě a furt jste těhotnej. Tak tohle je stejný, já jsem se vrátila z Ameriky a rok jsem v podstatě jenom obrážela večírky a dělala jsem, nazdár, už jsem tady, práce, fajn, jasně, super. A ten rok samozřejmě, jak jsem neměla job, tak jsem musela dělat různé věci. Tak mimo jiné jsem hlídala děti v rodinách, ještě jsem dobíhala, jo, ten jo. Z té Ameriky. Takže je teď v České republice pár narušených dětí. Pak jsem dělala v baru, to je naprostá klasika. Pak jsem chodila na noční do pekárny a to bylo výborný, protože tam dělají i bývalí, hodně tam zrovna za mě teda bylo bývalých muklů, bývalých vězňů a to byli neuvěřitelní lidi. To byla paráda teda, to si pamatuju, teď jsem tam chodila na ty noční a to se opravdu nedalo usnout, protože tam seděli teda věci, jo. Od té doby mám trošku... Od té doby nejíš ani rohlíky. Od té doby pečivo, přesně. No, počkej, ty jsi tady zmínila toho tátu ještě, tak... Ne, můj tatínek, no. Prosím vás, to je, jak kdybych v podstatě měla takový soukromý televizní program. Jo. Můj otec, to je pat a mat dohromady. On strašně rád kutí, ale protože je to především hudebník a teda muzikant, tak nejsou jako, není úplně zručnej. Ale on třeba zavedu to kdysi, když jsme jakože do pokojíčku a ženám tam zavede topení. A naši mají vilu barák, kterou postavil tátův dědeček, takže on tam žije celý život. Ten dům zná nazpaměť. Nic, veme si vrtačku, si půjčil od kámoše nějakou bíječku šílenou. Vleze do obejváku a říká si, tady v rohu to pěkně vyvedu, aby to nebylo moc vidět a do toho pokojíčku udám děura, tam protáhneme ty trubky. Vrtá. Říkal, neděli, on to bude chtít vidět ještě jednou. Že to má, víš, že to... vrtá úplně vyřízené, říkal, to je tlustý ta zeď, tady ten děda to stavil, to není možný prostě. Furt vrtá, no a za 2 hodiny čuměl na zahradu.
Mám... Pavel dostal jeho letitej kamarád už od dětství, že bývalý ministr kultury, tak ten mi zachránil život. Protože já jsem se narodila, mě byly nějaký 2 měsíce a táta viděl v televizi, že malí děti umějí dýchat pod vodou. Ježišmarja. Já jsem se chtěl napít, ale teď to ne. A že umějí plavat ty novorozenci, že jo, a že jsou jako v té vodě mobilní, tak ho nenapadlo nic jiného, než že mě sebral. Jel na to olomoucký pročuraný koupaliště, že jo. A tam Pavel říká, já takhle přicházím na bazén a vidím Pogodu. Stojí v té vodě, drží to dítě a dělá. Ta bublíta říká, co děláš? Jsem to viděl v televizi. Tak mě zachránil život, že mě utopil normálně. Jeden muž jel do Afriky. Vzal si sebou svého psa. Pes začal honit motýly a ztratil se. A jak se tak toulal po Africe, vidí, jak se k němu řítí leopard a chce ho sežrat. Pes se lekne a všimne si kostí, co jsou kolem, usadí se a jednu začne žvíkat. Ve chvíli, kdy se leopard chystá skočit, a říká, co vám řeknu, byl ale chutný leopard, mňam, mňam, jestli pak je jich to víc. Leopard to zaslechne a zarazí se uprostřed skoku, odplíží se do křoví a říká si, fuj, to ale bylo ofus tohleto. Viděla to opice a usoudila, že tohle všechno by se mělo hezky speněžit. Jde za leopardem a za mírnou odměnou mu vykecá, jak to bylo doopravdy. Leopard se rozzuří, že si z něho pes dělal srandu a říká, víš co, opice, vlez mi na záda a pojď se podívat, co provedu s tím psem. Pes uvidí leoparda, jak utíká z opicí na zádech k němu. Co tu dělám teď pro boha? Místo útěku si sedne zády k leopardovi, předstírá, že ho ještě nevidí a právě v okamžiku, kdy se k němu leopard připlíží na doslech, povídá, saka, kde je ta opice? Už před hodinou jsem jí poslal pro dalšího leoparda. Paní učitelka ve škole děti, dneska si budeme říkat rýmy. Tak, Pepíčku, třeba ty. Prosím, v moři stojí kokrhel, vodu má až po kolena. No, Pepičku, to se vůbec nerýmuje. No, počkejte, až přijde příliv. Jo. To je krásné. Tyhle se ti možná taky bude vidět. Chlapeček stojí na nábřeží a pláče. Přijde k němu pán a ptá se, proč pláčeš? Chlapeček odpoví, tatínek mi utopil kočičku. To ale teda od tatínka nebylo hezké, že ti tu kočičku utopil, povídá ten pán. To ne, když ho myslí byl, že ji budu moct utopit já. Ne. No to je podobné takové. Bylo nebylo. Princezně při křtinách sudička věštila, že když jí bude 16 let, píchne se do prstu a zemře. Když se to král dozvěděl, dal jí všechny prsty useknout už 15. Ne, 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 takový dialog, vy? Dáme ho spolu? Dáme, no. Mám být já on nebo on já? Ona on. Ona. Počkej, ona, on. Já jsem on. Já jsem ona. Ahoj. Co to říkala? No, konečně. Chceš, aby jsem odešla? Ne. Ti šíbe. Už ta představa je hrozná. Miluješ mě? Samozřejmě. Celé dny a noci. A podveď si mě už někdy. Ne, nikdy. Proč se tak blbě ptáš? A budeš mě líbat? Jasně. Při každý příležitosti. A byl bys si schopný někdy mě udeřit? Jsi se zbláznila, teď přece víš, jaký jsem. Můžu ti důvěřovat. Ano. Miláčku. No a teď si to dáme v obráceně. Ano, ten for v tomhle vtipu je totiž ten, že to teď přečteme obráceně. Ano. Miláčku. Ano. Můžu ti důvěřovat. Jsi se zbláznila, teď víš přece, jaký jsem. A byl bys si schopný někdy mě udeřit? Jasně, při každý příležitosti. A budeš mě líbat? Ne, nikdy. Proč se tak blbě ptáš? A podvěc mě už někdy? Samozřejmě, celé dny a noci. Miluješ mě?
Ne, co ti šíbe, už ta představa je hrozná. Chceš, aby jsem odešla? No, konečně. Potkají se dva doktoři a jeden povídá druhýmu. Představte si, kolego, jakého pacienta máme na oddělení. Má AIDS, lepru a černý kašel dohromady. Ten druhý povídá, no, co mu na to dáváte? Tak lívance, bramboráky, omelety. Neblázně, ta to pomáhá. No nepomáhá, ale dobře se to strká pod dveřma.